Takže ebení, no vlastně, já bych to je jako... Točtí ebení mají peněz dost, ti si kupí a kroje a hrajou hnedka z cymbálovku, ale je to komerce. To je synonymum biznisu, prodejnosti, podvodnosti. Já teda pana Ebena osobně neznám, takže to nebude nic osobního. Já neznám ani tu skupinu, ty bratři Ebenové, ani nevím, jestli to jsou opravdu bratři. Jako jo. Mně se zdáli bratři Ebenové vždycky strašně divní, takový slušní, nikdo z nich nekouřil, nepil, i ty písničky byly takové jemné. Jako proč to dělají, nebo o co jim jde, jako že jim ujíždí vlak, nebo nevím, fakt nevím. Ale trošku mě nazdvihlo to, jak si dělají legraci z toho folku, z té muziky. To, že se ebeni pustili mezi nás folkaře, považuji za nechutný. Podívejte se, já dělám folkovou muziku 20 let a to je životní postoj, žádná komerce. Zahrajte mi muzikanti z vesela, z vesela. Slunečko vychází nad vysokou horu. Počítám, že večer půjde zase dolů. Večer půjde dolů, zítra půjde znovu. Takhle tu písničku máme hned hotovou. Nejvíc mě ten folkloreček dojímá, když se hraje elektricky s bicíma. Nejvíc mě ten folkloreček dojímá, když se hraje elektricky s bicíma. Šapička se blízká na severní stranu, košulenku Janu má vypasovánu. Jeden na koničku jede do vesničky, za kovůčkem perko a v ruce husličky. Nejvíc mě ten folkloreček dojímá, když se hraje elektricky s bicíma. Nejvíc mě ten folkloreček dojímá, když se hraje elektricky s bicíma. Vůbec to není žádná upřímnost nebo bezelstnost nebo něco takového. Ebení, to je pro mě něco jako Eva Vašek. Dívejte si všech ty dětské soubory, Valášek, Sekírka, Ondrášek, jak ty děti k tomu přijdou, když s tím srdíčkem na dlani chtějí tomu národu sdělit a vlastně připomenout ty naše kořeny, z kterých jsme, a pan Eben si z toho dělá legraci. Nevím, fakt nevím. Marek Eben mi dluží peníze, takže ve finále chápu, proč to ebeni vlastně pustili do té folkové muziky. Je potřeba vydělat. Jinak je to pěkný, má to atmosféru a oni jsou si podobní a to je dobře. Zahraj mi Janíčku, zahraj na husličky, potěš ty tej mojej přesmutnej dušičky. Zahrál jí Janíček, zahrál na husličky, hned z toho natočil 2 pěkné destičky. Nejvíc mě ten folkloreček dojímá, když se hraje elektricky s bicíma. Nejvíc mě ten folkloreček dojímá, když se hraje elektricky s bicíma. Tak jak vidíte na brýlích, je tady určitý časový posun. Tento záběr je točen po 14 dnech, kdy jsem se s panem Ebenem sešel a všechno jsme si vyříkali. A já bych se mu takhle vlastně chtěl omluvit. To je strašně dobře udělaný, je to hodně citlivý, je to takový jemný a možná i nakonec bych si to sám rád pustil, kdybych si uvařil třeba meltu. Já se prostě, když se na to dívám opakovaně, tak těším, jak Marek na tom poli vždycky zvedne ty ruce a... Kdo si to CDčko doma vypaluje, ten moje srdečko tu ze zarmucuje. Komu tu CDčku najdu na písičku, tomu svou šavličku useknu ručičku. Nejvíc mě ten folkloreček dojímá, když se hraje elektricky s bicíma. Nejvíc mě ten folkloreček dojímá, když se hraje elektricky s bicíma.